Jeho milost, Fernand Gómez, velký komtur Kalatrávy. Jemuž neodolá žádná, po němž nasta srdcí stůně. Kéž se nezjeví už nikdy ve Fuente Ovejuně. Přes měsíc mne uhánili jeho Flores i Ortuño, kuplíři dva schytralí. Vábili mne čepcem, stuhou, na perly mne chytali. Vzácným pánem pověření šeptali mi lichocení, že by tomu pokušení každá jiná podlehla. Jenže já nejsem každá. I pro jeho vznešenost. Holka, věř mi, že tě chytnou. Troufala jsi si víc než dost. Nebojím se. A můj otec též by dovedl říci svoje. Hle, Frondoso, a s ním Mengo. Baril dojde s nimi též. Nebuď, Mengo, neústupný, takhle nikam nedojdeš. Tamhle ty dvě panenky spornáš mohou rozhodnout. Nežli půjdem na ten soud, na jednom se dohodnem. Na mojí-li budou straně, sásku shrábnu tuplovaně. A když přidají se k nám? Tak svou kytaru vám dám. Buďte zdraví, dámy mé. Což my pro vás dámy jsme? To je tak ta dnešní moda. Ten, kdo poklonkuje, prodá. Říkám obraznost, ne lež, strmé čelo a ne pleš. Místo hejsek elegantní, křivá huba interesantní. Kdo byl surovec je dravý, nekňuba je odříkavý. Pokorný kdo spitoměl, hrabětem kdo hrábě měl. Všude honorace sama, šlechticem se kde kdo stal. Děvče z venkova je dáma. A tak dále, a tak dále. Ale ten tvůj hladký slovník možno také obrátit. Například? Má krásná dámo? Kdo dřív kárán, dnes je byt. Poctivý? Ne. Hloupý kupec. Kdo dí pravdu, zve se tupec. Slušný muž je popleta. Z děvčete hned koketa, jen když trochu k světu má se. Ne-li, tak ji zapte zase. Živobytí, to jen stále, soužení je neskonalé. A tak dále, a tak dále. No a jaký je váš spor? Víš, že zapravdu dáš mě. Ne, nám dvěma společně. My s Frondozem dokazujeme, co ten třetí popřít chce. Ale co chce Mengo popřít? Co je jasné nad slunce. Tvrdí, že prý není lásky. Jistě, nejsem filozof, neznám ani slabikovat. Ale tolik vím, že všechny živly nejsou nic než samý svár. Celým světem vládne soulad. Harmonický je náš cit. Citem touhy, citem lásky, cizí srdce ve svém svírám. Citem touhy, citem lásky, cizí srdce ve svém svírám. Vždyť já, páni, nepopírám, že je láska na světě. Ale jaká? Sebeláska. Láska ne, jen sobectví. Ruka má, ta bude ráda mému tělu ochranou. Též mé nohy hbité jsou, hrozí-li mu nebezpečí. A to všechno z citu lásky. Tedy přidáváš se k nám. A to všechno z citu lásky. Což ti dokazovat mám, žena k muži, muž zas k ženě, zvíře ke zvěři želné. Ale vše to z lásky k sobě. Nikdy z lásky milostné. Čím pak je vám vlastně láska? Láska? Láska... Láska to je. Teď jsem poučen. Ta moje patří tomu, co je krásné. Ale proč? Že chce to mít. Ovšem. Tedy je to cit loupeživý a ne dobrý. Taky mezi námi schoda. Já ti, milý Mengo, přeju hodně zdaru, hodně štěstí. Blaženě znáš život vésti bez lásky, když znáš jej vést. Což ty potřebuješ lásku? Jistě. No tak pověs, Laurencie. Ke komu jsi hnána láskou? Já miluji svou čest. Jménem pána vítám všechny, kdo jsou dobří poddaní. Pane bože, to je jeden z jeho sluhů. Poznáváš ho? Jeden z jeho krahujců. Odkud se tu bereš? Z vojny. Nevidíš můj stejnokroj? A co on? On přijde také? Kdo? Tvůj pán, Fernando Gómez. Padla Ciudad Real, padla povstalecká tvrz. Padla silou společnou obou našich velitelů. S velkým mistrem Rodríguezem jal se pevnost obléhat komtur náš Fernando Gómez, jenž mu starší druha rádce. Odpor buřičů byl zlomen. Padly hlavy těch, kdo vedli. Mrstou chátru zmrskali jsme.
padla Ciudad Real. K nebi vzlétá rudý kříž. Do Fuente Ovechuny, vítán jásáním a hudbou, výjíždí Tomtur, její pán. Vám za oddanost díky, vesničané. I za lásku jste mi prokázali. Jak hluboko tě v srdci máme, pane. My důkaz podat mohli jsme jen malý. Jsem starostou Fuente Ovechuny. A staroslavnému Savieren zvyku, já našich darů měl bych celé tuny ti k nohám skládat na znamení díků. My nenesem ti čabraky, ni zlato. Je chudá naše vůle pohostinná, však oddanost svých věrných přijmi za to a 10 měchů nejsladšího vína. Ze srdce jsem potěšen a propouštím vás, vesničané. Jděte, jděte, moji věrní. Hudebníci, ještě jednou. Vy dvě dívky posečkáte. Co nám káže jeho milost? Pořád ještě drahoty. Mne, že nechceš, pověz. Mne? To pan Komtur Paskválo mluví asi s tebou. Se mnou? S tebou mluvím, pyšná krásko. I s tím druhým děvčetem. Což pak nejste my? To jsme. Ale v jiném smyslu, pane. Pojďte, vstupte do mé tvrze. Nebojte se, jsou tam lidé. Vstoupí-li tam starosta? Já starostova dcera, vstoupím rovněž. Ale jinak... Floresi! Můj pane? Proč pak neposlechnou, když jsem kázal? Počte, hloupé! Abys potom dvířka zavřel za námi? Ortuňo? Jak mi nevejdou, hned za nimi zamkni. Pusť ty! Do darů jste zahrnutý, jež tvůj otec přines pánu. Fáry, fáry, konec řečí, rostou, milé holčičky. Nemá na tom dost, co dostal? Jazyček mu nedá spát? Teď má laskominy na vás. Na nás? Může vzpomínat? Věru do staveníčko nachystali jsme mu pětné. Pán Bůh s námi, co nám řekne, až nás bez nich uvidí. Ty, Frondozo, nesmím chvilku u potoka postát, ani abys nešel v patách za mnou. Na mou duši, ať jdu kam jdu, všude slyším to jak výsměch, že mi dva si dali slovo, že mi dva prý budem svoji. To zas ne. A měj si třeba plné sýpky pšenice, tuhle choutku dej si zajít. O to nedbáš, necitelná, že jsem jako bez rozumu, sotva, že tě okem spatřím? Jak jsem řekla, tak to platí. Což pak nevidíš, jak strádám? Pořád u tebe jsem v duchu. Nejím, nepiju, ba nespím. Jdi se k svému tatínkovi vyplakat a uvidíme. Nechci tě mít za ženicha. Ale protivný mi nejsi. Někdo je tam za křoviskem. Ale kdo by? Fernán Gomez. Komtur, chodívá sem na lov. Rychle skrý se do houští. Ano, schovám se. A žárlím. Aj, to není zlé jít na hon jelení a místo toho natrefit tak skvostnou laňku. Odpočívala jsem trochu, jak jsem prádlo doprala. Nech už toho upej, pání, to ti slávu nepřidá. Když jsi krásná, tak buď lidská. Dosud košem dávala jsi mi, ale teď nás hostí les, jenž je přítel mlčenlivý, příznivý je mým námluvám. Jediná přec nebudeš ze všech krásek v tomto kraji, která by si troufala svému pánu vzdorovat. Ty, co se vám vzdali dříve, ty v tom znali, pane, chodit. Ale se mnou je to jiná.
Jděte, prosím vás, a na mne nedorážejte. Ten kříž, kdybych na vás neviděla, řekla bych, že satanáš není větší pokušitel nežli vy. Vy nenechaví. Ale teď už věru dost. Na co by mi kuše byla, ruce líp mi poslouží. Konture jste při smyslech. Jak mne kousat přestaneš. Pomoc, bože na nebesí. Jsme tu sami, žádný strach. Sláčný, pane Konture. Prosím, netýračte pustit. Sice mi střílet nezabrání ani kříž na vašich prsou. Pse! Ty cháme. Žádný pse. Uteč, Laurencie. Bože, co to děláš? Utíkej. Ach, ta honitba, já blázen, že jsem doma nechal meč. A teď, pane, ani krok. Utekla. Ty darebáku, zbraň mi vydej. Slyšíš? Hned. To tak, abyste mne zabil. Pokořen já stát tu mám před svým nevolníkem. Střel, chlape, střel. A jestli chybíš, zapomenu, že se s tebou nesmím být a zabiju tě. Jednám, jak můj stav mi velí. A že jde mi o život. Vaši zbraň si, pane, nechám. Neodejdu bez přítele. Neslíchaná potupa. Tohle, chlape, odpikáš si. Odpiká to celá ves. Starosta a radní, co tu chcete? Zaspána obtěžovat s vaší šlamastikou? My jdeme na Komtura se suplikou. Nic jiného už asi nesvedete. Je nutno uvážit, že zlé jsou časy. V čem naše, v tom i jeho škoda. Zisk bude mít, když zvonit budou klasy. Když nás i jeho stihne neúroda. Bůh s vámi. Usedněte, moji milí. Přec v pozoru mi stát tu nebudete. Čím posloužím vám? My se uradili vám přednést, pane náš. Co na mě chcete? Co nejdřív bychom rádi pokosili. I ptáme se, zda o žních prominete. Co? O daních? To o jiném a onem. Chci pobesedovat však jiným tónem. Zvěř tu máte všechna čest. A jak vyznáte se v lovu? Starosto, tvůj bílý chrt, to je, věřte mému slovu, přímo jedinečný kus. Nechtěl bys ho pustit na zvěř, jež mi stále uniká, ač ji bez oddechu honím? To už zařídit se dá. Dobrá, za slovo tě beru. Tedy pustíš svého chrta, by mě přived... Koho, pane? Koho doštvat má? Tvou dceru. Není u nás, pane, zvykem s vážnou věcí žertovat. Taky já to nemám rád, ale ona se mi vzpírá. Víš-li, kdo je u vás pánem? Víš ty, co je poslušnost? Poslouchat mi nepřestanem, dokud jedná s námi pán. Hrdopíška, všechny jiné rády byly po mé vůli, jen ta tvoje. Jen ta moje ví, čím povinna je Bohu a čím sobě a čím vám. To jsem věru zvědav sám. Je to dcera starostova. Nezapomněla své cti. Knížku Floresi mu přines o zákonech mravnosti. Ať si liboli v ní říká. Ale nám ať pokoj dá. Vesnická mi republika. Berem Hanu jednoho za společnou Hanu, pane. Společnou též máme čest. Co to řekl? Čest? Vy čest? Nakonec vy vesničané chcete rytířským být řádem nosit kalatrávský kříž. Dobrý šprým to, nemyslíš? Kříž to, pane, nerozhodne. Jen když krev je ušlechtilá. A když svou chci mísit s vaší, pro vás by to hamba byla. Každá městská krasavice hned by se mi chtěla vzdát. My tu, pane, nejsme v městě. U nás jiný zákon platí. U nás platí zákon můj. Pryč mi z očí. Takhle na nás? Nehodnouvej, nelelkuj! Nezbývá než poslechnout.
Ale račte povážiti. Opět o daních. Či pohnat chceš mne na vesnický soud? Co ta holota si troufá? Pane, ve svém vlastním zájmu měl byste se trochu mírnit. Mírnit? Já se nepoznávám, jak se zdržuji, když se mnou jednat chtí jak rovný s rovným. Nechme to. A co ten kluk, co mi hrozil zastřelením? Na blízku je, tady v kopcích. Na blízku? Ten chlap, co chtěl mě zastřelit, je na blízku? Na vůdce, jenž dovedl skrotit Kordovu i Granadu, míří holobrádek ze vsi. Floresi, toť konec světa. Hledám pana Kontura. Stojí před tebou, vzdej čest. Chrabrý Konture Fernando, zaměň čapku za přilbici, hebkou látku za krunýř, neboť poznovu je v sásce pevnost Ciudad Real. K tvrzi, která tvá již byla, jež dosud v tvé je moci, s velkou silou přitrhlo vojsko kastilského krále. Tvému řádu chce jí vyrvat, tobě triumf vyrvat chce. Velký mistr Kalatrávský hájí Ciudad Real. Přesilou však svírán v městě posílá mne, abych zvěděl, co mu pane radíš. Vzdát-li má se kastilskému králi nebo vytrvat? Jak? Vzdát se? Vytrvat nám velí řád. Jestliže však rychle na kůň nesedneš a nepřispěješ svému řádu na pomoc, na cimbuří zavlají tam nepřátelské korouhve. Dost! Jsem připraven. Ortuňo, nechať zazní signál polnic. Pospěšte! Sic vítězem bude král a ne tvůj řád. Jménem řádu Kalatrávy. Z rodné vsi, že prchat budu, toho jsem se nenadála. Mengo! Mengo, nechoď pryč. Tady netřeba se bát. Mengo, musíme se držet pohromadě, aby nás nenatrefil samotné. Učiněný satanáš. Ani ve dne, ani v noci pokoje nám nedává. Aby do ničemi hrom. Šelma je to krvavá. Jsme jak morem nakaženi. Tady prý to někde bylo. Co Frondozo chtěl ho střelit? Proti v nimi byli muži. Ale od onoho dne jiným okem na ně hledím. Jak byl statečný Frondozo. Jen aby to nezaplatil životem. Zde zůstat nesmí. Komtur hrozí, až ho chytne. Za nohy, že pověsí ho. Ať se zalkne. Sám ať vysí. Praštil bych ho kamenem. V pytli mám jich tady dost. Hned bych rozmlátil mu lebku. Je to tygr v lidském těle. Pomoc! Bože! Pomozte mi! Co tě potkalo, Jacinto? Komturovi žoldnéři jsou mi v patách. Mají táhnout proti Ciudad Real. Ale mne prý za vlasy k němu musí přitáhnout. Tedy s tebou buď sám Bůh. Na tebe, když takový je, běda mi, co čeká mne. Jsem, Jacinto, jenom žena. Uchránit tě nedovedu. Ale já jsem muž. Smíš na mě spoléhat, ba mě se svěř. A máš zbraně? To bych prosil. A jak dobré? Opravdu. Podívej, ty kamínky. Vláhová, nám neutečeš! To je konec! Pánové, ubohým těm venkovanům. Doufám, že tě nenapadá chtít jí hájit. Ano, chci. Prosím za ní. Oroduji. Je to moje příbuzná. Táhni z cesty, nezdržuj nás. Přísahám. Buď po dobrém, nebo pozor. Tímhle prakem přijde vám to trochu dráž. Co se děje? Z koně slézat kvůli téhle chamradi? Venkován z té bídné vsi, vojáky nám ohrožuje. Smilujte se. Násilnická páše se tu, pane Křivda. Strestejte své služebníky, kteří ve vašem příjméně rodičům a snoubenci uloupili chudé děvče. Svolte, prosím, abych do vsi směl jí zavést. Svoluji,
abys příkladně byl strestán. Jsem s tou hračkou. Milost, pane. Moji vojáci tím prakem ruce mu hned spoutají. Tak jí chcete vrátit čest. Co si vlastně o mě myslí, ta Fuenteove chůna? Čím vás, pane, urážíme? Čím ti druzí a čím já? Zabijem ho. Ne, svůj meč nešpiňte tak s prostou krví. Tedy poroučíš ho? Zmrzkat. Šaty dolů. Tady k dubu přivázat a opratě mi. Smilujte se. A tak dlouho, až se řemen rozpadne. Smilování, pomoc, pomoc. Proč pak si nám utíkala? Což pak milejší ti sedlák, nežli šlechtic jako já? Poctivého otce mám. Třeba se vám nerovnáme urozeností. Však čest máme stejnou jako vy. Nářky své syne i pyšnou prostořekost. Sic můj hněv zbytečně zas podrážíš. Milost, pane! Rozvážil jste! Rozvážil jsem. Nechci tě. Pro mne nejsi chutná dost. Posloužíš mým vojákům. Živou nestihnem, hamba. Ale stihne. Vemte si ji. Milosrdná nebesa. Potrestejte jeho krutost. Tak tě láká nebezpečí, že si troufáš do vsi? Sem? Nechci než ti důkaz podat, že tě nosím v srdci svém. Z kopce za hlícem, jak od vás, komtur v čele vojskatách. Po tobě, má milá, toužím. A kde touha? Není strach. Podívej se. Celá ves ví, že chodím za tebou. Chtěli by nás u oltáře mít hned zítra. Ne-li dnes. Co ty, Laurencie, na to? Chceš mne? Ano? Odpověz. Před tebou a celou vsí odpověď dám. Ano. Chci. Dej, abych tě zulíbal za tak jasnou odpověď. Důležité bude ovšem s tatínkem se dohodnout. Tady jde. A co se mne, ty můj znejmilejší, tkne? Chci ti věrnou ženou být. Je to vskutku k nesnesení. Rozjitřil nám celou obec. Poslední pak surovost, kterou spáchal na Chasintě, přesahuje všecky meze. Doufejme, že kastilské veličenstvo celou zemi a též jeho pokrotí. Po hříchu však všechna pomoc pro Chasintu přijde pozdě. A co Mengo? Zotavil se? Byl tak nelítostně zmrzkán, že má tělo samou krev. Mlč, mě žluč se vaří v těle o té spustlosti, jak slyším. A má starostenská berla. Směje se mé bezmoci. Někdo naslouchá. Kdo to? To jsem já. Jen jedno slůvko chtěl bych s vámi promluvit. Ty, Frondozo, kolik chceš? Čí jsem syn, to známo vám. No, a zkrátka, mám ji rád. Koho pak? Tu po níž pase, vaši dceru. Dali jsme si slovo, že se vezmem. Tak, teď jsem vám to vyklopil. Radostná je pro mne zvěst, kterou svěřuješ mi, synu. Moje požehnání máš, neboť dbalý byl jsme cti. A svou dceru nezavoláš, aby řekla, chceli ho? Vždyť už byl jedna ruka dřív, než o ní požádal. Laurencie, dceruško. Ano, jdu. I podívejme, jak je rychle po ruce. Poslyš, drahá Laurencie, co bys tomu pověz řekla, kdyby si Frondozo vzal za ženu tvou přítelkyni Julinku? Je nemnoho ve Fuenteove chůně hezkých hochů jako on. Což pak Julie se vdává? Ano, vdává. Za Frondoza. Nebude to milý párek? Ano, bude milý párek. Ale jdi, vždyť není hezká. Ti dva nejdou dohromady. Mnohem pěknější by párek byl s Frondoza a Mece. Podívejme, tatínka. Šedivě mu kvete brada, ale pořád ještě žerty. Tedy víš a svoluješ. Máš ho ráda? A mám proč. Tak mu mohu říci ano? Ano, tatínku. Mým jménem. Uděláno,
Hotovo. A teď vydáme se, děti, na návštěvu k jeho otci. No, Frondozo, máš teď radost? Odpověz. A máš mne rád? Radost? Rád? Vždyť málem blázním. Nechtěl bych než tancovat. Že jsme to tak skoncovali. Že jsi má. A že jsem tvůj. Tak si se mnou ještě s chutí před veselkou zatancuj. K naší obce věrné mluvně nech. Ať zdraví, zdraví jsou, ve Fuente ove chůně, ženich se svou nevěstou. V naší obce věrné lůně, nech, ať zdraví, zdraví jsou, ve Fuente ove chůně, ženich se svou nevěstou. Ale píseň svatební nestála tě mnoho dření. Dám se k tobě do učení, jak se má teď rýmovat. Spíš než rýmy jsou to rány, v čem se Mengo dobře zná. Na někoho vím zas já, jak mu komtur přeje do úst. Nemluv o tom netvoru, o tom vrahu barbarském. Od vojáku dostal jsem, co ví, Bůh se do mne vešlo. Někdo zase, jehož jméno nechci tady vyslovit, nechal do huby si vlít inkoust promíchaný s pískem. To byl žert. No, krásný žert. Snad to bral co medicínu. To tedy ať raději zhynu, než se takhle kurírovat. Šrý páním už pokoj dej a tu svou nám zaspívej. Nechač jí dlouhá léta, mladí manželé. Nemoc ať je neoblétá, žárlivost ní zloba kletá. Nechať žít dlouhá léta, mladí manželé. Dlouhá léta, žijte veselé. Nechať žít dlouhá léta, mladí manželé. A když stařenku a kmeta zkosí smrt a kosa světa, a tím ještě v líčku vzkvétá blaho zardělé. Dlouhá léta, žijte veselé. Pán Bůh s námi a zlé, pryč tohle byla písnička. Stačila mu chvilička, aby těch svých rýmů napek. Ano, napek. Pečem rýmy jako cukrář cukrový, šups a už jsou hotovi, jenže... Na odbyt nám nejdou. Frondozův sem otec jde. Zulíbat mi ruku dej. Drahá dceruško, můj synu, mějte naše požehnání. Děti naše, buďte šťastní. A teď, muzikanti, hrejte! Fuente ovechu. Sráň, běží po ní prosto vláska jako lehko nohá laň. Ale rytíř vitejší je plachou dívku dohoní, tam kde přořiny a pouští hustou tmou je zacloní. Proč pak se schováváš, dívko líbezná, proč pak se schováváš? Ten, kdo hozí láskou, bystré oči má. Milencovi kroky na skoku křoviska jsou, dívka ještě polekaně pokukuje houštinou. Ale rytíř, který dálkou planul by jen víc a víc, zbožňované své a blízké dovádí jeho lásčíc. Proč pak se schováváš, dívko líbezná, proč pak se schováváš? Ten, kdo hodí láskou, bystré oči má. Podívejme. Jsou tu svatby a nás nikdo nepozval. Není nám to komédie. Je to, pane, vážný obřad. Ale chcete-li, je po všem. Nečekaně se nám vrací vaše milost.
Vítejte nám. Padla si Juda Trehal poznovu vám do rukou? Mám se ti snad zpovídat, kroniku psát. Hle, Frondozo! Stůjte při mě, nebesa. Uprchni, je dosud čas. Stůj ty! Zadržet ho! Svázat! Dej se hochu klidně odvést. Klidně, že mám na smrt jít? Nejsem z těch, co odsuzují bez řádného šetření. Sic bych ho zde na místě na kusy dal rozsekat. Odveďte ho do žaláře. Pane, račte na to hledět, že má zrovna veselku. Co mi potom? Je jich víc, co by mohli slavit svatbu. Odpusťte mu jeho čin. Dokažte svou velkodušnost. Nejde o mne. Prohřešil se na řádu a jeho kříži. Ve mně potupil mou hodnost. Stupil velikého mistra, který vládne nade mnou. Musí výstražně být strestán. Sic by jednou prapor z poury vyšlehnout mohl proti nám. Já jsem jeho tchán a prosím, abyste mi dovolil na omluvu pro něj uvést, že ten čin, jenž spáchán byl, spáchal z lásky. Šlo mu o to, aby zachránil svou choť. Starosto, ty spopleta nebo povedený šprýmas. Copak jsem chtěl jeho choť? Tenkrát nebyla přeci jeho. Chtěl jste mu ji unést, ano, ať už byla choť či ne. Teď však z Kastilska se blíží veličenstvo, které chce zničit zlořády a zavést přísný ve všem pořádek. Nebude již trpět král jiných mocnářů krom sebe. Dost! A berlu vydej s rukou. Z vašich rukou jsem ji přijal. Berlu svou vám vydávám. Budeš ty mi poučení dávat o králi a moci? Skrotím já si tě svou berlou, jak bych bičem krotil koně, který vyhazuje! Skročte! Tyran! Zholí na starce! Odveďte ji! Hned! A 10 vojáků, ať mi ji hlídá! Proto jen, že je můj otec! Mstí se na něm kvůli mně! Svatba změnila se v pohřeb. Jak? A nikdo neozve se. Já své rány si už odnes. Všecek na zádech jsem modrý. Ať se jiný pokusí postavit mu na odpor. Ano. Všichni za jednoho. Jako jeden za všechny. Milí braši, ani muk. Arcilida, že by někdo vypadat, jak já si přál. Aby zrůžověl jak losos, zrudl jako kardinál. Tak málo je nás v našem shromáždění. A celá obec pozvána před zbyla. Frondo, zoběda úpí ve vězení. A kdo ví, kde je dceruška má milá? Vše ztraceno. A Komtur hůř jen řádí. Mí spoluobčané, jen prosím tiše, ať naše jednání se neprozradí. Ne, starosta. Já stařec jen tu pláči, že potupena celá ves je naše. Co podniknete, ptám se vás, vy mladší, když rodnou ves nám kladou do rubáše? Nač ještě čekat? Co nám ještě zbývá? Jen násilím se vzepřít tyranovi. Ač záchrana to není spolehlivá, přec radím poslat zprávu do Kordovy. Tam čekají teď kastilského krále, jenž soudit bude v spravedlivém duchu. To je teď nevhodné. On válčí stále. Náš stesk mu ani nepronikne k uchu. Já celou ves bych prostě vystěhoval. Tak prostě ne. To nejdřív do měsíce. A sotva by to Komtur vyšpehoval? Hned po cestách by stavěl šibenice. Jsme jako loď, jež k zániku se chýlí a bez pomoci do vichřice sténá. Mou dceru Byřici mi uchvátili a berla má je ve dví rozlomena. Můj syn je v rukou barbarského kata.
A každý z nás má vzhled tu utýraný. Však nás je víc a naše věc je svatá. A proto vzhůru, vzhůru na tyrany. Však uvažte, že naši páni jsou to. Jim sloužíme. A sloužit budem stále. Je věcí cti už zlomit tohle pouto. A kromě cti my neznáme než krále. Jsem z vrstvy nejchudších. Kdo nejvíc zkusí, ten před nejzaším krokem přec jen váhá. Jen neváhejme. Pro nás platit musí buď sami zahynout, buď zhubit vraha. Také já smím účast míti v tomto shromáždění mužů. Nechci hlasovat. Chci bouřit! Poznáváš mě? Laurencie, ty mé dítě. Nejmenuj mne svým dítětem. A proč? Proč, má drahá? Protože bez trestu a bez pomsty snášel jsi, jak mne odváděli. Tvá jsem byla ještě dcera. Před svatební nocí tvůj a ne manželův byl úkol uchránit mne únosu. Ty ses na to dívat mohl, jak ten dravec Fernand Gomez ve své doupě dal mne vléci. Vlku nechal z ovečku. O Fuente Ovejuno, kolik křiku, kolik hrozeb, kolik vynaložil trýzní, aby zmohl mé zdráhání. Nezříte to na mých vlasech? Nevidíte? Krev mi tekla z ran. A to jste, přátelé! Ovce jste a ovčáci jste, ale muži, muži nejste! My ženy místo vás chopíme se dýk a mečů. Vy pak v čepcích a ne v přilbách našim bojům tleskejte. Bez soudu a bez ortele má Frondozo být tvůj syn, dolů svržen z cimbuří. A všem vám je od Komtura stejný osud nachystán. Všechny zmar vás pohltí. Tak bude naše obec bez vás, mužů oveček. Tak Fuente Ovejuna nebude už ovčí pramen. Promění se v dívčí hrad. Nezasluhují, má dcero, urážek. Jsem vždycky hotov do boje, a kdyby třeba proti mě stál celý svět. Také já, když syn mi padne, nechať stejně zahynu. Všichni na život a na smrt. Všichni na život a na smrt. Kdo převezme velení? Bez velení, bez vedení. Hlavní věc je zabít ho. Sejdeme se s tímto heslem. Zabte ho, smrt tyranům! Zabte ho, smrt tyranům! A teď vy sem pojďte, ženy! Jdeme pomstít svoji čest. Pohleďte jen, všichni běží. Běží zabít Komtura. Běží muži, běží chlapci, kmeti běží zuživí. Ale což jen jim se má dostat bohatýrské cti? Což se mnohem, mnohem víc neprohřešil na nás, ženách? Ty nás tady navádíš! Ty, Jacinto, která nejhůř ze všech byla spotupena, doprvé se postav řady. K pomstě, k osvobození. Paskválo, ty nám budeš praporečnicí. A budu důstojná své hodnosti. A teď zvolme velitelku. Ne. Proč? Říkám znovu ne. Já sama povedu vás. Nesmířitelná, jak sit. Jen pevně jímu přitáhněte pouta. Své jméno pokrýváte novou sávou. A na nejvyšší pověsit ho břevno. Co je to? Jaký je to lomos? Pane, měl byste teď ortel odložit. Vždyť lid už páčí dveře, jak dveře mého domu.
dveře domu, kde sídlí komtur? Dveře nevydrží. Dav je to srocený a my jsme slabí. Dav proti mně? A všechno sporážejí, co na okruze staví. Rozvažte ho. Fuente ovechuna! Svetlí! Frandozo, starostu jdi uchlácholit. Jdi, rychle jdi, ať vidí, že jsem neskřivil ti v lásku. Všem zrácům smrt! Já zaklínám vás, pane, ať vás tu nenajdou. Zde o ten meč. Když neotáhnou, vylámou si zuby a pak se vrátí. Nevrátí, lež pomstu, až vykonají krvavý noži. Když porobení povstanou, je konec. Zde jsme jak v pevnosti. Zde tomu vchodu, kdo nechce padnout, ať se nepřiblíží. Fuente ovechuna! Jak? Frondozo jim v čele jde? Nuž, podnikněme výpad. Meč proti meči! Komturovi smrt! Zde tyranie, zde jeho pomocníci. Fuente ovechuna, zráce na smrt! Hej, slyšte, co vám řeknu? Neslyšíme. Kdo tolik strádal, nevěří. Své slovo vám dávám, kavalírské. Jestli křivda z vás někomu se stala, napraví mi. Fuente ovechuna. Zkázu zrádcům. Což nechcete mne vyslechnout? To já váš komtur jsem, váš pán. Tak slyšte mě. Smrt tyranů, rys komture. Na místě. Teď ženy válečnice bez milosti do boje. Vzhůru! Jsme ženy mstitelky. A jeho krve tak dychtivý, jak nemůže být voják. Nám nakopí, ať hodí jeho tělo. Ať není jediné, jež s ním má soucit. To je Flores. Počkej, darebáku. To jsi, kdo málem umrskal mě k smrti. Toť on, kdo honil nás, jak zvěř se honí. Já nejsem vinen. Smilování Mengo. Byl jsi jeho kuplíř. Náhončí a mrskač. Nám, ženám, přenechej ho potrestání. Zde, vemte si ho. A teď zemřeš, zrádče. Jak? Ženami? A je ti to snad málo? Ten přisluhovač. Pravá jeho ruka. Oh, smilujte se, ženy. Jste přes ženy, toť omyl, nejsem za toho. Já znám tě. Flores jsi. To stačí. Hle, komtur, běží sem. Dál ani krok. Zrácům, běda tyranům. Teď bídně zemřeš. Komturovi smrt. Já umírám. Bože, do tvých rukou. Ne, do pekel! Fuente ovechuna, buď prokleta. Nechť nikdo nevzpomíná. Nech nikdo nevysloví tvého jména. Padla Ciudad Real do mých rukou. Na cimbuří vlaje prapor kastilský. Velký mistr Kalatrávy, rudým křížem ozdoben, přišel krokem kajícníka. Proč však komtur Fernand Gómez nepřišel mi holdovat? Velký králi, o nejvyšším uprutenství, jaké událo se kdy, přicházím ti podat zprávu. Komtur Fernand Gómez. Mluv. Krev mě dusí.
Moje rány nudí mne být zcela stručný. Mrtev. Mrtev je můj pán. Ve Fuente Ovechuně odtud přibíhám ho zabil zástup krve žíznivců. Tyranů mu podle láhli. Hanebně ho tupili. Vidlemi a sudlicemi probodli mu na prsou rudý kříž a jeho tělo svrhli v přítop, kde pak ženy surově ho rozdrásali. Také na mne vrhli se zběsilé ty násilnice. A já jim přece unik. Stresnej, pane Tomtúrovu smrt. Dej tátu to nad dílo spravedlnosti. Vám k nohám padám, vaše veličenstvo. Poslušnosti nesa příslib vašich věrných podaných. Ve Fuente Ovechuně ukrutník nás Komtúr mučil, vysával a trýznil. Dost! Kdo vám zbojníci vydrží právo dal chtít rozhodovat o vinách a nad životem? Pryč mi z očí s těmi vrahy! Zpátky v poutech odveďte je do Fuente Ovechuny. S níž, jak rozkazuju, bude zaveden soud hrdelní. Tomu vojáku zde rány dejte ošetřit. Však tamtěm pevné dejte okovy. Právo ať jde tvrdou cestou. Ve Fuente Ovechuně vyšetřit vše musí soudce. Jemu budiš dáno právo mučit, věšet, dávat milost, soudit, jak by soudil král. Odevzdej ho Frondózovi. A proč mě? Co mám s ním dělat? Zaspívej nám něco o něm. Nespívám. No tak završuj. Na obě to může kulat. Co jsem provazu se vytrh, jejíž mi zadrh nepřítel. Milovat jsem naučil se, jak jsem dosud neuměl. Poznal jsem, jak chutná žalář. Znám, co úpění a hrob. Vím, jak chutná umírání. A jak láska dvojná, co? Teď Marída! Nechte ho. Musí nad tím špekulovat. Já ne. Mengo! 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 Mengo z rodu vypráskaných. Zveršuj nám, jak chutná bič. Nelituji na mou duši, že jsem byl jak žito byt. Nejdřív neprojít tím peklem nebesky bych neznal cit. Neznal bych, jak chutná pomsta, jež je sladší nežli med. Do pekla bych dal se znova. Znova k medu přivonět. Do pekla to může být. Když ne peklo šibenice. Vždyť my všichni, jak jsme tady, krky máme v oprátkách. Ticho! Věc je příliš vážná. V skutku není vyloučeno, že Fuente Ovechuna bude vyhledána soudci. Pro ten případ, komukoli nechť je otázka ta dána, jeden každý, tak vám radím, jedinou dej odpověď. Jiného nic neřekneme, než Fuente Ovechuna. Raději vytrpíme smrt, než by dostali z nás více, než to slovo jediné. Ano, tak jim odpovíme. Všichni. Rozuměli jste? Rozuměli. Souhlasíte? Souhlasíme. Podnikneme tedy zkoušku. Tady soudce! Počkej! Dřív nutno připravit mu příchod. Vykouříme ten váš kout, vybubnujem náhlý soud. Jménem krále Kastilského. Mezi trýzněním a láskou v úzkosti mé srdce pláče.
Bože, skoncuj naši strast. Další. Další. Laurencia. Ty nám, Laurencie, povíš, kdo to byl, kdo zavinil Comtorovou násilnickou smrt. Fuente Ovejuna. Přitáhněte! Kdo to byl? Kdo? Fuente Ovejuna. Další! Další! Můj Frondoso! Esteban. Co? Starosta zdejší obce. Vždyť je stařec. Na své svědomí nám povíš, zvedna k přísaze dva prsty. Zvedám k přísaze dva prsty. Na své svědomí vám povím. Kdo to byl? Kdo byl? Kdo zabil Comtura? Fuente Ovejuna. Pevněji! Bože, při mě stůj! Nedýchám! Kdože ho zabil? Mluv! Fuente Ovejuna! Další! Další! Lazarillo. Dítě, je mu 10 roků. Víš, kdo zabil Comtura? Fuente Ovejuna. Další. Další. Mengo. Mengo, ten, který už před mučením bezbožně byl tyrán. Mengo, přistup blíže. Víš-li ty, kdo zabil pana Comtura? Zlatí páni, řeknu vám to. Kdo to byl? Já vám to povím. Že by Mengo nechtěl dostát naší úmluvě? Vždyť mlčíš! Tedy dej sem ruce. Ne! Nemučte mne! A to bolí, a tak puste! Kdo ho zabil? Ano, řeknu. Teď je konec. Zradí nás, jsme ztraceni. Kdo ho zabil? Kdo byl vrahem? Fuentička Ovejunka! Je přes příliš vylotři! Bolestek se ještě smát. Slibují, že doznají, ale pak smrt na jazyku do tváře nám drze vmetou to své říkání. Dál. Dál! Ne. Už nemohu. Jsem znaven. Sám jsem nejvíc umučen. Skončíme to naráz. Bubny! Víc než 300 jsem vás mučil, ale slovo nedostal z vás než to jedno jediné. Veledůstojný ty pane, slovo, jež z nás každý řekl, onen výkřik jediný, to je jméno naší drahé, naší rodné dědiny, které Comtur umíraje proklel, aby nevyšlo už nikdy více z lidských úst. Nám však je to jméno svaté. Fuente Ovejuna. Celá obec, víc než 300 povstalců si zaslouží smrt. Všech 300 stejně. Vyšetřil jsem podrobně všechny viny Comturovi. Vyšetřit jsem dal váš odboj. 300 šibenic, anebo 300 životů. Toť moje těžké rozcestí, to má je odpovědnost. Ale dám-li viníkům, jichž přes 300, neboť viníky jste všichni, dám-li místo trestu milost, slibujete, že mi pak toho největšího, toho, jenž se nejhůř provinil a jenž možná nejhloub trpěl a jenž s vámi všemi vyjde bez trestu, že mi jej potom dobrovolně bez mučení prozradíte? Slibujeme. Tedy slyšme, starosto. Slyšme, obci. Místo 300 šibenic teď vyhlásím jménem jeho veličenstva tento ortel. Všem vám budiš dána milost. A teď jméno. Kdo to byl, kdo na Comtura spáchal ono násilnické povstalectví? Kdo je vinen? My, Fuente Ovejuna. Onen jeden jediný kajícně zde klekni na zem. My, Fuente Ovejuna. Kdo ho zabil? Kdo je vrah? My, Fuente Ovejuna. My,
Fuente Ovejuna! My!